Ahoj, já vás zdravím, tady je Rajniš a vítám vás u Dreamy Dreamy, ve kterém se podíváme na oblast snů, na symboliku a tak dále, co mi vlastně k té záležitosti přijde. Pravdou je, že od prvního Dreamy Dreamy utekl víc než měsíc a v té době, kdy jsem si žádal o to, aby mi přišel nějaký velmi signifikantní sen pro vás všechny, tak pravda je, že víceméně takový sen nepřišel. Takže je vidět, že ne vždycky se v Dreamy Dreamy můžeme spolehnout na to, že tu bude nějaké vyprávění od A do Z, něco velmi signifikantního, tak jako tomu třeba bylo minule. Nicméně k tomu, proč jsem dneska zasedl k tomuhle pořadu, bylo, jak se mohou naše strachy odrazit vlastně v našem snu. A my potom na tom strachu, který v nás vyvolá ten sen, stavíme další naše vlastní strachy. Je to tedy o nějakém vědomém žití nebo vědomém bytí, kdy si potřebuji uvědomovat, jaké vlastně své strachy mám. K tomu mě přivedlo zamyšlení. Večer před spaním jsem si mazal ruce krémem a takhle jsem si projel taky samozřejmě krk a dekolt. A když jsem měl tu ruku pod krkem, cítil jsem, že to je jako nějakým způsobem nepříjemný a říkal jsem si, no nechtěl bych zemřít tak, že mě někdo uškrtí. A v noci, a když jsem potom spal, tak ne, že by mě někdo dusil, nebo ne, že bych měl tuhletu ten zážitek, ale a procházel jsem se takovým lesem, šel jsem za takovou starší paní, která mi vyprávěla příběh o tom, jak nedaleko někoho tady na Chlumku uškrtili. Já teď to místo, prosím vás, neříkám, protože se tam má něco stát. Já to zmiňuji, protože to v tom snu bylo. A hovořím o něm právě proto, protože vám chci ukázat, jak jemné spojení vlastně mezi těmi sny a tím, co si myslíme a jaké strachy máme, vlastně je. A mohl bych samozřejmě na tom snu vystavět další příběh o tom strachu z toho škrcení a dávit si pozor, aby vás nikdo neuškrtil, ale to už by byla nějaká projekce do vnějšího světa. A když si uvědomíte, že v sobě nosíte nějaký strach třeba z uškrcení, že byste třeba tak nechtěli dopadnout, tak potom se to velmi lehce v tom snu odrazí, ale už bych vlastně na tom snu dál neměl stavět. Stejně tak, pokud jste přes den přemýšleli, jak nepříjemné by pro vás asi bylo, že se utopíte a pak se vám o tom celou noc zdálo, tak to rozhodně není informace o tom, že vás někdo, nebo že se vám v budoucnu stane to, že se právě utopíte, ale je to zpráva o stavu vašeho strachu, který máte. A tady se vrátím zpátky. Teď nevím už, jestli jsem to vlastně někdy s vámi sdílel nebo ne, ale mám dojem, že v nějakých náznacích určitě ano, že někdy během loňského roku jsem si uvědomil, že tak, jak stárnu, tak vlastně se u mě zvyšuje strach z výšek, který jsem si vlastně v průběhu celého roku odbourával ve snech. A to se pak děje s našimi strachy. Pokud na nich chceme vědomě pracovat, pokud se k tomu přihlásíme, tedy pokud rozklíčujeme, že uvnitř sebe takový strach mám, pak vlastně vítám každý sen, ve kterém se odbourává ten můj strach a neberu to už jako velkou zátěž pro tu psychiku, že mě to úplně vyčerpává, že jsem z toho hotovej a podobně. Když jsem ve fázi, kdy se mi zdají hodně těžké sny, tak si samozřejmě dělám žádosti k andělům o pročištění třeba korunní čakry. Jo, žádám si v duchu své anděle přes andělské rejky ku příkladu, aby přišli, aby mě pročistili korunní čakru, protože mám tohle a ono trápení a cítím, že jsem v tom zaseknutý a že se nemůžu nějakým způsobem pohnout dál. A oni pak se stoupí, pročistí tu korunní čakru, člověk to cítí trošičku jako ňuňání mravenečku, který tam běhají. A člověku se tak nějak uleví a je pod tou ochranou těch andělů. Takže potom ty sny jsou skutečně jenom procesní sny, nejsou to sny, že bychom se napojili někam, Bůh ví kam. Ta moje zkušenost třeba právě s tím strachem z výšek se
ještě odrazila v minulém pořadu Dreamy Dreamy, kdy jsem vám vyprávil, že tam si skakuji do takové zahrady ze zdi hradu. Přičemž to byla pro mě dobrá zpráva, protože to bylo zakončení toho, že jsem si zpracoval ten strach z výšek. Takže teď, když se dívám třeba z 10. patra, tak tam nemám ty úzkostní stavy, které jsem tam třeba předtím měl, jestli mi rozumíte. To je příklad, já jsem se z 10. patra nekoukal nikam. Možná, že bych teď s nás skočil z, já nevím, skákacího prkna do vody. Třeba bych tam neměl takový hrozný stavy, když tam člověk nahoře stojí. Nevím. Vyzkoušel jsem. Uvidím v létě. Půjdu do Podolí třeba. Takže a to je jenom k těm věcem, kdy mám nějaký strach a ten svůj strach si přetáhnu do svého snu. Takže je důležité nestavět na něm dál, nevytvářet nějaký scénář, že se něco stane. Což obvykle lidé dělají. Tak proto na to upozorňuji. Někdy se ve snech zobrazují i věci, které mívají energii, jakože nás táhnou zpátky do minulosti, do nějakých věcí, ve kterých už my vlastně nejsme. A jsou tam jako takové ozvěny. Může tam být nějaký velmi jednoduchý spouštěč. Třeba jste pracovali jako pekař 12 roků a jste rádi, že jste po 12 letech změnili profesi, teď už pracujete někde jinde a zdá se vám o tom, že by bylo možná i záhodno, abyste se vrátili k tomu pečení. A teď vy nevíte, jestli to máte udělat, nebo jestli to je jenom zkouška. Tam záleží samozřejmě na tom, jak to vy máte vnitřní nastavení. Ale já mluvím teď o případu, kdy to přichází jenom jako taková ozvěna. A ty ozvěny většinou přichází v momentě, kdy do našeho života vstoupí nebo projde tím životem někdo z té minulosti, který udělá to spojení v našem mozku, že se vyrojí ty staré vzpomínky, které se pak vlastně zobrazují i v těch našich snech. Takže zase, aby tam nebyl strach, že mě to stáhne zpátky jako nějaký vír. Jo? Není zbytečný zase stavět na tom strachu, jenom to prostě je důležitý pustit. Když jsem o tom hovořil, tak se mi vybavil ještě druhý případ, když jste třeba někde žili delší dobu, líbilo se vám tam, tak pravda je, že ve svých snech se můžete do toho místa vracet. Já nevím, a zjistíte třeba, že v bytě, ve kterém jste žili, už jsou noví nájemníci a vy tam kolem nich chodíte jak nějaký duch. Dobré je vědět, že tam můžete lozit energeticky v těch snech a ty druzí lidé můžou mít taky zajímavé sny o tom, jak jim někdo lozí do jejich bytu a můžou mít pocit, že tam je nějaký duch třeba. Jo, je to zajímavý. Takže tam je dobrý to, abyste se zbytečně nedrásali, abyste zbytečně neplakali z toho důvodu, že jste se tam vrátili, ale abyste vyplakali svoje hořké slzy tady a teď. Co znamená, že když se vracíte do míst, kde vám dřív bylo dobře a ty místa už jsou vám teď zavřená, tak je to o nějakém nespracovaném smutku tady a teď. Takže tam jste něco nevybrečeli, něco jste tam neodpustili, něco jste tam neodžili a bylo to předčasně všechno nějakým způsobem zavřené. Takže to je ještě jeden případ, který mi tady chodí. A to je asi všechno, přátelé. Takhle to pro dnešní den nechám. Dreamy, dreamy. Uvidíme, co mi přijde příště. Budu to zase sledovat měsíc a ono se nějaký téma určitě vyrojí. Mějte se krásně, spěte sladce, načerpávejte sílu ve svých snech. No a my se uvidíme tady, já nevím, třeba zítra se mě pustíte a třeba zítra si spolu popovídáme na jiné téma. Mějte se. Ahoj. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandra, Giri, Bansuri, Machalová, Žaneta, Šustr, Marlén, Šulcová, Iveta, Svoreňová, Zdenka a jednorázoví patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerehová, Helena, Duvková, Vladislava, Edurová, Vendula, Filařová, Martina, Frýdecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Chotašová, Bohdana, Jánošíková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kulínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mozéšová, Libušán, Golová, Simona, Ondráčková, Jana Pisatová, Petra Razimová, Lucie Rozoňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdenka Svítící, Beruše, Vachulová, Jana Vedlichová, Hana Vlková, Petra Zouharová, Marie Žurková, Keta a Anonymní patroni. Děkuji pěkně.
Thank you.